uvádíme vás u nového dílu, který vám vítám. Vede nás kočka někam a možná u toho budou sandy. Tak koukejte se na kočku, kam nás povede. Už jednou jsem to točil, ale smazal jsem to omylem a ta kočka narazila do zábradlí a spadla na záda. Tak, půjdeme za ní furt a já vám o ty kočce něco budu říkat. A tady mám dva pomocníky, Davida a Zdendy. Čau. Takže koukáme se na kočku. Pozor. A budete prosím dávat lajky. Není to pes, ale žere maso. Kam nás vede? Tak šla do baráku, to nebudu točit a děkuji, už jsem natočil jedno video a tak goodbye, nashledanou a dávejte lajky, odběr, děkuji, budu moc rád.